zdravím lidi u dalšího videa na kanále Frajer. Vím, že teďka delší dobu nevycházeli videjka, ale je to z jednoho prostého důvodu. Řešil jsem své osobní záležitosti, kdo mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte. Každopádně, co se týče samotné situace, je vše z 90% vyřešeno, teda aspoň to hlavní, co jsme potřebovali. No a já se teď můžu zase plně krásně věnovat YouTube. A to je samozřejmě dobrá zpráva. Každopádně bych vám chtěl strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu. Jsem rád, že jste neupustili tento kanál, že jste čekali. A kdo si počká, ten se dočká, vy jste se dočkali právě dnes. Dneska se totiž podíváme na menší reakci originálního youtubera a menšího streamera na YouTube. Ano, bavíme se o pánu Duklokovi, pozor, vyslovuje se to Duklok, kdo by nevěděl. A nebudu to dále obkecávat lidi, jdeme na to, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Písnička Halo, je to vlastně, měla by to být písnička, která by měla něco zdůrazňovat ve stylu hashtag me, která vychází vlastně každou středu. Takže uvidíme, co tím pan Duklok chtěl říci. Věnované všem, kteří se stále vítají, kdy bude ještě chvíli. Hashtag me. Superově. Udělaná slova, ta hudba prostě, já osobně, já to zdůrazňuji už po několikáté, já třeba zrovna rap nemusím, jo, pro mě rap nejsou písničky, ale tady tento styl, jako, kdyby to někdo pustil třeba na pracovišti a já bych něco dělal, dokázal bych to poslouchat někde na pozadí, ale není to vyloženě můj styl, pokud ten rap je celkem v pohodě udělaný, což toto, jasně, že to je jenom jakože tak OK, ale je to OK prostě, dá se to a zní to dobře, i ta hudba celková, ty slova jsou prostě dobře poskládaná, dává to smysl a vlastně tím zdůrazňuje, že pre tých, čo se stále pýtají, kedy bude hashtag me. Pokud se ptáte aj jestli umím slovenštinu, tak jak můžete vidět, tak umím, neumím jenom odezírat nebo něco, umím aj či slovenský. Takže já bych se se Slovákem dorozuměl jako rodilý mluvčí úplně v pohodě. S tím rozdílem, že co se týče psaní pravopisu toho slovenského, tam už je menší problém, ale to není podstatné. Jdeme dál. Jako není na to co říct, je to prostě bombička, dámy a pánové, tady fakt není co říct. Já jsem beze slov, ta songa se opět znova povedla prostě. Uvidíme, co dál tady vymyslí ještě. 3 roky a jdeme dál. Roky s memkami vyťahuju ľudí z biedy. 3 roky si zlepšujeme priebané stredy. 3 roky to posielam do trendov ako strely. O 3 ďalšie to pošleme do stratosféry. Ten smích je topovej na konci. Ten smích je prostě fakt jako topovej jad. Duško, máš tam like. Máš tam lajčík prostě. Jo, dokonce i Čeklov to komentoval, jo. Kečem. Dáme si to tady. Krásně, super, jo, okomentovat. Máš to tam, Duško, doufám, že... Ah, to je prostě bombička, to je... Je to nádherné zpracování, všechno je OK. A tak by samozřejmě tyto songy měly vypadat a pan Duklok je toho rázným příkladem. Tak a to by bylo z tohle videjka, vážení, pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. No a já se na vás budu těšit opět v dalším videjku a to v úterý, kdy máme státní svátek, dámy a pánové. A tenhle týden bude celkově takový nabitější. Přemýšlím, že by teďka vycházelo videjko třeba denně, kdyby na to byl nějaký ten časík, že bych si něco našel, ale
kdo ví, ještě uvidíme. Samozřejmě zatím se budeme držet úterý a čtvrtku, jak to bylo doteď, ale přemýšlím, že bychom úterý trošičku stáli a dali ho spíš na pondělí, ale všechny tyto změny se ještě dozvíte, protože já to musím trošičku přizpůsobit, jelikož mám ještě jisté osobní záležitosti a podle nich to musím ještě nějak udělat, ale přemýšlím, že to nakonec bude pondělí a čtvrtek, případně bychom nechali sobotu, ale jak říkám, ještě uvidíme, já to potřebuji fakt pevně, nechci udělat nějaké změny, aby se to třeba za tři dny zase změnilo, potřebuji prostě pevnější rozvrhy. Takže dámy a pánové, já se s vámi pro tuto chvíli krásně loučím, mějte se krásně, hlavně ve zdraví a v dalším videjku čus.